V sobotu 11. září se uskutečnil na hlineckých sportovištích druhý turnaj 24. ročníku memoriálu Františka Akrmana a Josefa Kudláčka, který nabídl nepřebrnou spoustu veselých i smutných příběhů. Tentokrát se zúčastnilo 11 vtipných, obvyklejších, napumpovaných a vytříbených párů z regionu, například z Vepřové, s Chrudimi, Choltic, Jihlavy, Přibyslavy, Vojnova městce, Horního Babákova, Vyškova, Skutče a Hlinska. Závodníci byli na losování do dvou skupin, ve skupině A jich bylo 6 a ve skupině B 5. Ze zajímavých klání ve skupině A vypichujeme Blažik Škarvada, Rod Ježek, Ladislav 4-6, Sajfr Puchýř, Bratři Pochopovi 6-3, Marek Adámek, Sajfr Puchýř 6-4, Výšek Nevole, Bratři Pochopovi 6-4. Pořadí postupujících bylo první Adámek, Marek, druhý Sajfr Puchýř, třetí bratři Pochopovi, čtvrtý nevole Výšek. Skupinu B opanovali krásným výkonem a výsledky otec a syn Bonaventurovi Štěpán a Davídek, kteří pokořili pozdější vítěze Tichého se Sýkorou z Pardubic 6 finalistům Dvořáčkovi se Střítiským dali 6-1, přátelskému páru příbuzných Maječík severý naděli 6-2. Bohužel jim ovšem pak zhořkla čtvrtfinálová bitka se čtvrtým párem z druhé skupiny nevole výšek 4-6. Dramatické byly i zápasy Dvořáček Stříteský, Sýkora Tichý Severin Majerčík, Sýkora Tichý 6-4, Macon Patočka, Bona Bona 1-6. Po čtvrtfinálových bojích posléze vykrystalizovala dvě pompézní semifinále a dá se říct i trochu překvapivě vzhledem k předchozímu průběhu, Dvořáček Stříteský, Výšek Nebole 6-3 a Sýkora Tichý, Bratři Pochopovi 6-1. Před očekávaným finálovým mačem se ještě podařilo odehrát utkání o třetí místo. Bratři Pochopovi výšek nevole 6-2 a utkání o vítěze útěchy Macoun Patočka Škarvada Blažek 6-2. Finále bylo v režii pardubických Tichého a Sýkory, kteří zdoleli Dvořáčka se Stříteckým 6-1. Konečné pořadí krásného sympatického setkání amatérských tenistů v Linsku je první Sýkora Tichý Pardubice, druzí Dvořáček Střítecký Skuteč, třetí Bratři Pochopovi z Přivyslavy a Jihlavy, čtvrtý nevole výšek hlinsko. 5. až 8. Bona Bona hlinsko, Sejfr Puchýř Babákov hlinsko, Severin Majerčík hlinsko a Vyškov, Marek Adámek Vojnův Městec a Hlinsko, 9. Macoun Patočka Chrudim Choltice, 10. Škarvada Blažek hlinsko a Vepřová, 11. Ježek Latislav Hliňsko. Po slavnostním vyhlášení čestných výsledků byly předány hodnotné ceny od města hlinska a drobných sponzorů, kterým tímto pořadatelé moc děkují. Proběhla i kolečka s odměrkami alkoholických nápojů, pivo došlo, láváče byly připraveny, klobásky v ceně byly fantastické. Část závodníků šla posléze ještě na chvilku podiskutovat ke tvrzi a část si věnovala hodokvasu nahoře. Zajímavostí bylo i to, že podnětnou akci navštívili i některé celebrity, například Frank Cherry, legenda Hades, brácha Varan Ackerman, Dančíla Automechanik, legenda Jehlička, sponzor Radek Černý, manželka Aleše Spiráta Iva Zeskuče a zvláště Lucka Duvková maminka Nelly, která obstarávala oblíbené občerstvení. Pořadatelé by chtěli velice poděkovat panu Martinu Adámkovi za laskavé a ochotné zapůjčení chlazení a pípy. Setkání tenisových amatérů proběhlo na vysoké úrovni a již je v plánu starat se o turnaje na příští rok, a to v zimě halové klání prozvané Hlinecké a turnaje ve čtyřhře pro Hlinecké a potom Open.